začíná desátá sezóna, 15. Mikuláš je Dunaj. No. Bomba. Bomba. Tak, začneme cenýma kovama. Na třetím místě, vidíme tu celoročně pořadí, možná Béně by mohl číst ty body. No jasně. Třetí. 136 bodů. A byl to Jirka. Gratuluji. Ještě gratuluji. Já se přidám. Já se přidám. Mikuláš, ne, už naděluje, že jo? Taky dobrý. Teď mám trošku to berdo, ale si tam nebo... Ještě ne. Jenom kdyby na 10. místě potom a ještě první dobrý třetí, jo? Takže se nejvíc. Trvám na pořování tady bude. Na druhém místě... Na druhém místě... Kolik měl bodů? Jo, ne. Měl víc, o 4 body víc než jedna. 140. Tak, teďka jsou tady další kategorie. Žena, žena to je v řadě Maťa, ale je nepřítomná, takže cena propadá. Nejlepší nováček roku. Kotva. Kotva. Je tam Adama ještě P, který bohužel nepřišel. 54 bodů. Takže Kotva vybírá cenu, kterou... Vybírá ještě P. Si vyber nějakou. Tohle je taková taška, nesmíte od ní čekat zázraky. Taková nějaká jako marketingová taška. Ty to promění, ale slušná. Vyber si to. Další kategorie Spokan. Jumper. V nepřítomnosti, ale cenu mu vyberu, je to Sun. Sun! Já myslím tohle vyberu. Ano, Sun skončil šestý. A skočil o 8 míst oproti Loňsku. Loňsku se na to vysprával, ale to zaujím. No, další, obrambořítka. Čili bezmedailový hráč s největším počtem bodů, ale bez redukce všeho. Bez redukce. A to jsem možná vlastně nebyl v průvod, že jsi tam s velkým náskutkem. Pátej Máťa, jsem už jednou dneska. Čili média u Bramboříka. Nevím, jak jsem na to přišel, ale... Sváteční Oliňák. Další cena Ošoupíka. Ošoupíka to je cena de facto pro méně úspěšného hráče. Pětí a více účast má. A počítá se tam průměr z těch dvou her. No a vyšel mi Mac. Mac! Ano! Druhý dej, 140, třetí Jirka 136, čtvrtý já 119, pátý Mike 97. Jo, mele. Tak jo. Co si dobrý super. Chyba. Byl si dobrý super. Ano. Šesté místo. Zun 93. To bylo opravdu český. Devátý místo je Šoupík roku. 62. Ano! Já vám se říká jenom jednu. Takže
desáté místo, 54 bodů. Jirko! A co ještě? Vyber si, dělej. Tak a 11. místo, 49 bodů. Moc nechodil, ale přesto přišel. Dud! Jen, tady! Ne, já to natáčím, pak můžem dát na stránky ceremoniál celý. Teď to celý natáčíš, jo? No. To ještě na stránkách nemá. 12. Adam. 13. Přišel on dvakrát, ale Ondra. Kde je Ondra? Ondra máš tady. Já mám jako poslední trošku. A poslední ani mistrem nebude, ale mistrem! Krásně, no a prakticky. Hodný. Byli. Petr Honzíka, Filip. Byli. Pavel. A Maťa.